No to tady píše na té, Jo, takhle. Na té aukci to píše. Já použil kalkulačku, ale ty jsi byl. Hele, jak mi lede o prachy, tak tady je najednou každý matematik. kolik mi z toho kápne, jo, jo? Vyplatí se mi to ještě? Málo. Ano, to je základní matematika. Moc nebo málo. Tak, že Peťan, že keď si prostě nadropuješ ty pitlíky, tak jich potom si nechaj a počas roka jich budeš predať, lebo jak se blíží Halloween, tak ty pitlíky v aukci naberou na ceně. Kamuče, už teda začal Halloween, nebo co? Dneska. Jo, dneska. O kamuče to tak robí, že on keď farmí nějaké věci celoročně, tak, tak potom už většinou predává těsně před tím eventem, který je jich cena na nejvyšší toto. Má někdo nějakýho kámoše, co chce přitáhnout, nebo to mám hodit do důvodu? Ale já s těma prachama rok čekat nemůžu, no božel. Aha. Máme tady Karla, kámoše. Já že bych ten aurinin meč potřeboval hned jednoruční, ale jako... Jo, ty no. Ten meč ještě stále řešíš vlastně. Myslím, že Karol, ještě mě furt chybí 700 goldů a nějaký drobný, no, stojí 2,8, no. Pípíčo. Jako, já si říkám, že když už mám přes těch 2000 goldů, tak jako craftit už to nebudu, to si počkám radši těch 800 goldů a koupím si toho za aukce, jako. A Kiru, ty bys nám tam fakt v sobotu hodil, jako. Já momentálně hodím všadě. No. Fialový ty křídla? Ty vole, tak to má dobrý grády. Nakoupili červený kary v pastě a... Ty jo. Ne, že by to jednak jako jedna věc, že to teda pálí, jako to je jedna věc. I mě, což je takový blbý. Druhá věc je spíš to, že to je kurvsky slaný do hajzlu. Tak tam daj viac chili a bude to... Zabudí na to, že to je všechno nevotelný. Dej tam limetku. Nekonzumovatelný, jo, jasně, limetko. K tomu dostanu zdarma i nějaký tvrdý. Když nemáte sůl stolní, dejte tam sůl posypovou, jo? Jo. A když nemáte houby, dejte tam houby. Kde mám? Ne, na čem mám CZSK? Guild 5? Aho, Guild 5. Ta duha najkrajší, ne. To je divné, 20 tam přihlášených 7. No, a ty seš 8, no? No. No, takže nám dvojí. Jo, že ten, že Adra se odhlásil. Já tu žijel, nemám nikoho. U mě chále něco hrali GVčko, se na to momentálně vyprdli. Chceme si dát dneska emboldment, nebo si chceme dát dneska prachy? Jo, abych dal ten emboldment. Obojí, ale emboldment beru taky. A to je čtverka, ne? Má emboldment. Ne, trojka má emboldment. Jo, trojka. Jo, a... Peníze. A čtyřka má peníze. A čtyřka má peníze, jasně. Šmart, jsem to chtěl sakra, teď mě to úplně vypadlo. Jo, někdo minule říkal, že nemá ten leyline, už ne, to Adra, má ten... To je Adra Melech, ten, co se právě odhlásil. Aha, dobrý, tak to jsme v tom případě v pohodě. Dobrý, tak to jo. No. A mě právě chybí jenom Xera, abych měl komplet Envoy Armor jedničku, no, ječí hotovej. Ok, tak pomeňte tu trojku, nech to dokončíš teda. Každopádně, tady se nám nikdo nehlásí, tak... To, když to má ten Edboltman, tak bychom mohli zkusit tady to KCčko CMko. Pojďme zkusit, no. Edboltman nefunguje s CMkem. Edboltman vypíná. Aha, okay. Tak nic, tak dobře, tak nic, tak radši, nebudem to radši riskovat, no dobře, tak nic, no teda. Můžeš mít jedno nebo druhý, no. Buď to jdeš na, jak my tomu říkáme, baby mod, anebo jdeš na CMko. Jo. Aha, tak. Jere, kdo se jmenuje? Servant. Ježiš, sorry, já jsem ti psal z postavy, kde craftím. Staníček ti psal. Nemůžu, my máme taky raidí. Jo, ty máš taky raid, aha, tak zkusil jsem to. Bohužel nemůžem dobírat právě s obcí, protože se to rozhodli dělat dneska. Nebo respektive pastor. Oni čtvrtok raidí a tak jisto? Ono jsou taky v raidě. Mhm, ale ani tak myslím, že či oni chodí o čtvrtky, alebo to takhle vyšlo? Ne, random, kdy si to pastor umane.
Jo. Ale nevím, teď to bylo nějak pravidelně úterý, pátek nebo něco takovýho? Další dobu. Tak pravidelně se z té úterý, čtvrtky nikdy nechodili. Aha, já nevím, jak to je, no. Mně zase nechodilo pondělí na střídačku. Ano. Přetáhnete ji někdo k nám, jestli je někde online? Jo. Musíš říct něco. Nejsem komplo. Tak, no spíš kdo to je? FKF X-Force. Tak zase záleží na tom, že mají ukrast. Pojďme tu trojku, ale aby náhodou ty dvoje, které doberáme. Fku, jo. Aby mě chýbala potom ta Leyline zase, a na to treba dať. Toto potom, treba s tým počítať. U nás! Tak, dobrý den. Hello. Ahoj, ahoj. Chudaj, neví, jak se tady ocitla. Jedno, je tu, má smolu. Tak já se ráda někam přepnu, jestli jsem to blbě. No, jsi tady správně. A je právě dobře. Vy děláte srandu! A tak budu plakat. Tak, mám teda něco specifického teda logovat, nebo vlastně jdem teda trojku, mám teda dělat dvě, že? Ale robíte věžičky, no, veď minulé ti to jasně, rob věžičky, minulé ti to tak hezky šlo, prosím tě. S přehledem, levou pravní si to zvládl, prosím tě. Počkej, Kony, ty jdeš solo věže, jo? Mu to šlo úplně včera. Když jsme to slíbili minulý týden, tak jsem to musel udělat i bez tebe, no. No, minule mu to šlo úplně bravurně, prosím tě, to měla no vidět, ne, ty brďo. No ne, já jakože bych si dala pohov a že konečně jakoby po roce bych jela DPS a nevíš, že jo? Můžeš, klidně. Pozor, jsi teleport, tak je pohodě. Wow. Hele, Kony předvedl hodinářskou práci, jako tam. Ano, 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 přesně tak, ano. Uh-huh. A jako my jsme přestali hrát, my jsme. Hele, jako raději lidi, klid, je tady v místnosti i v raidu člověk, který si to nemyslí. Nebo nebude myslet, takže. No, párkrát mu ty porty samozřejmě se vykli. Jo, takhle, ty jsi dělal to bezmerový, jo. Párkrát jsem tam počul to, aj, mes toto portály vypnutý, musím jít zase od začátku. Tak jako já jsem byl poprvé v redu s mezmerem. To je dobrý, já mu zavážu oči, on to nebude koukat, že zlato. Máš dokonalej mok, jako, opravdu, nebo outfit, nebo co. Děkuju. Je to opravdu vymazlený. Tak, to vypadá. Jo, jak mu to sluší. Jo. Já jsem si říkala takový divný outfit, kdo by si to kupoval, ale teď už chápu proč. Teď už to úplně přesně chápu. Guardian je nejlepší. Nejlepší jak když lítá. Zde měla bych, že už jsem měla svýho tyk chlapepa. Teď mám bohužel jenom salát. Je, ale teď mu to můžeš dát taky. Ta tancuje mají. Jo. No tak Valde, netrhej partu, budeme všichni vyjdout. Počkej, to je na hovno. Mně se vypne stavka, když tancujem, tak to ne. O, krásný. To bez stavky ani ráno. Tak, co nám chybí? Palko, ty si vemeš Alakritu? Nebo na čem to je? Quicknessy máme v obě. Yes, předpokládám, že v obě quicknessy budou i healovat. Yes, aspoň u mě, ano. No. Já jsem chtěla healovat. A pak máme na jednu Alakritu standu a druhá tím pádem volná, takže jestli chceš. Jo, super. Ten asi dajte mě alebo Valde do dvojky, lebo jsme v jedničkovi. No však. Zatím jsou všichni v jedničce. Tím pádem já budu druhá Alakrita, ne? Slepý, sorry. Jsem růžový, ale jsem slepý. Ty chceš být Kony? Mně je to jedno. Mně je to jedno, jsem přihlášený za Flex a standovi zřekla, aby šel za Alakritu, když jsem přihlášený za Alakritu. Ne, Falkovi říkám. A jo, tak to jo, ok. Mně to jedno, teďka jdu stejně věže, tak potom, abych viděl co vzít. Tak jo, snad to bude použitelný k snědku. K snědku. No na jo, vole, vypadám. Jo, vem, když tak tu Alakritu. Akorát to budu musím ničím zajistit, teda. Backpack ještě použít? Na věži Alkritu a klidně si... Zapítom líkem, ne? To neutrazuje pálení, ne? Neslout má docela tyk stehna. Já
taneční party tady. A ještě nám chybí ten jeden, co se nám přihlásil. A to jako z gildy nebo kdo, nebo co? Jo, jo. Antilok a nějaký karlok je někde na Discordu. A nevidím ho tady nikde na Discordu. Okay. Já si gníte se přetáhnul do dvojky, jo? Okay. Okay. Ty tam buď. Ježiš, počkej. Co je provádějí ty lidi? Tady někdo přetahuje. Matemetě. No tady někdo šáhá na lidi. Na lidi Kruzné. Můžu šáhat jenom já. Aspoň na ty mrtví. Já už to mám ve smlouvě. Aha. Šáhat na lidi ještě v tomhle outfitu. Jo, jo. Jsem pravá uklízečka, ne? Uklízím všechny ty mrtvoly. Tak tam si je ve sklepě do ledničky. A tak já tam vlezu. Jít! Byl jsem tam dřív. Ne. Kla někdo má rychlejší loadování. No, tak to je druhá věc. Čup, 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 čup. Si schválně u toho kumpu počkám. Už, jsem tam. Já taky. Nevidím tě tady. Já taky. Já taky. No, ale nemáš tenhle zabitý už? Nemám, já jsem tam na týden ještě raidy nebyla. Je úterý, že? Každý jsme vlezli do jiné instance, asi. LOL. Tak se měj, Kony. Tak jo, tak já se jdu vysolovat. Já mám 9 lidí, kolik máš ty? Kolik potřebuje? Mám tři klony. Vašemu antigenovi to nějak nefunguje, se mi zdá. Buď to nebo není vůbec na Discordu. Nebo antidočích, pardon. Ne. Taky ho hledáš. Nevypadá to jako, že píše do chatu, že do gildy, že mu to, že mu nefunguje přesměrování, tak vůbec nevím, jestli se tím jako znamená, že si nedokáže přihlásit do Discordu, ano? Nedokáže najít nové verky. Pozvěte skrz? No. Skrz co? Skrz ten nick jeho, ne asi. No to bude, jo, není to, to s tím hashtagem Discordový vlastně. No. Jo, ale jo, on tam je, bude, jo, že jo, Rumce je, není. To je. Já jsem se tady už někam nehodil. Předpokládám, Kony, vy jste V3 byli asi minulou sobotu, že jo? Jo. Takže nemusím tady nic vysvětlovat extra. Ne. Tak my jsme nebyli celou hlavně, my jsme šli jenom po KCčko. Jo. Ale KCčko jste šli tam. Jo, jo, jo. OK. Blablabla, jak to udělat zase? Nebije Vargy. Přijde tam dál, když řeknete. Bože, dvojka chodila nahoru za Konym do portálu a jednička zůstávala doma, ano, dole. Ano, pak se pokusit nestratit někde what? Na těch divných platformách tam. What is my purpose in life? Anty, jak se jmenoval? Počkej, já ti to řeknu. Antilogic 9965. Tak, jak jsem dělal zase dvě ty křížek, ty vole, já jsem dobrý, jo. Vyťák teda. Vole. Tady je dvě ty křížek. Jo, tak nemá se ani ten. Tak, 996, co? 9965. Napadl jsem žlutýmu bejsku. Tak. Interzont. Jo.
boha, to bych si to člověka si musel přijet. Nemůžu přijet to nefriendovýho člověka, jak je to kurva možný? No, na tom Discordu to tak je, no, že nemůžeš, no. Bohužel. Boha. Sender quest, co? Ještě ho nemůžu ani psát. A jo, jsem to poslal si šisu, nebo nevím. Jo, něco jsi mi poslal. Já jsem mohl klikl, že je hele, tady tlačítko to, co potřebuju, a ono... Já poslal to mě. Nestačí vygenerovat server invite. A nebo, ale to zase dělal kde, kurva. Když si vlezeš... Nahoře, jak máš Česlovakia, tak jenom to rozklikneš šipku dolů. Jenom tam musíš napsat jeho jméno. Tady invite people, ale to můžeš invite jenom friends. Bo jo, tady je ten, jsem ten. Jo, já na to nemám, já na to nemám roli, abych ho mohla pozvat, já to musím dělat konu. To vygeneroval úplně něco jiného na ten Discord, ale dobrý. Jo, ono to vygeneruje, myslím, pro každého něco jiného. Ono potom to po nějaké době to prostě smaže. Nebo jakože ztratí. No, myslím, že se tím i trackuje, koho pozval, aby se věděl, kdybys měl admina, myslím. Reklamace. Toto sem taháš za lidi na ten server. Pivo s medovinou. Zas chodí raidy na Vovku? Ten Martinův pohled na mě zvedl na obočí, potom druhý obočí. Kristo, on ho przní tu medovinu pivem. Nebo že by to byly ty? Medovina, to si nalít. Ten to a je. Mi někdo připomněl, že máme ještě tu medovinu. No já teďka jdeme na tu chatu, tak jsme si schválně nechali objednat. A 10 litrů, tak... Uvidíme, co to bude znát zač. Akorát je vtipný, vlastně obchůdek v Praze, tak prostě pošle do Brna, dobrý. Mě zajímá, jestli tady reálně dojede. My máme nějakou, co to máme, dolanskou, ne? Tak, už to mám objednala někdy. Cože, už dostala? Tak napiš Ježíškovi, že chceš další medovinu. Vole, co je, proč nemůžu mluvovat toho člověka, co je zase blbě. Co je to, zase nemám možnost mluvovat, nebo co? Pastore, já se s tebe jednoho dne poseru. Tak můžem nahoru. To je dobrý, že jsi to vydržel doteď. Ne, já zase nemůžu mluvovat, já můžu přidávat role, ale nemůžu mluvovat. Tak půjdem nahoru. Tak půjdem za ním. Tak jo. Tak jdem za ním, jdem do raid dvojky. Parení! Parení! Nazdar. Ahoj, ahoj. Prosím vás, osvěžte mi ještě paměť, jestli máte na to ještě sílu. Fakt jsem se vrátil po 2 letech a nepamatuju si mechaniky, nebudu vůbec lhát. Pohoda, tady jenom běháš, chráníš Glenu a zabíš vodní. OK. Kdo si bere special action? Kdo si bere Varga? Salát. Digný, ty rasisto. Hele, já nemám ten, já nemám... Ona tu není, co? No tak... Jako jeden z vašich healerů by to měl vzít. Je, no. Jako Varga? No. Ne. Ne, tady tohle sto. No já vím, ale já se tam kdo půjde na Varga ještě, víš. Teď budu mít na další velký ruch. Onem. Jo, a Kiru, takže bereš si babičku a vedeš jí za ruku? Chomsiš tady tu velkou, já vezmu tu velkou babičku. Když vlastně nemůžu, tak nic. To nemůžeš, Varga? Ne, jo, Varga můžu, ale nemůžu to. Fka dělá Varga, ne, jsi říkala? Nemůžu. Já jsem Krátka. Já? Ne, co? Ne. Aha, tak já vezmu Varga.
Já nevím, jak bych, co bych jako nějak moc pomlouvala, nebo to nemám ani, nevím, mám něco takového? Ne, nemusíš. Ty seš? Já ho zabiju, nebo, ale... Pardon, no, vlastně, pardon, ne, ne. Někdo jiný z vašeho skoteku by to měl říct, ne, já pardon. To by to potrhá. Tak si to můžu udělat třeba si šisu. No to zrovna nevím, jako kondičáka dávat na to. Proč? No já jsem to myslel tak, když že nějaký power váš, protože... To nějaký pavrák, no. Jako já ho... Aby se to měli ve statiku, aby se to vždycky nepotřebovali někoho na to. Big Vargo, kde má nějaký cripple? Cripple immobilize. Falcon, to asi bude mít určitě. Tak jako to ale kole nepotřebujeme. Tady nás to asi netrápit, tam bude. Ne, takhle jediný... Ne, to je vůbec to nemusíš řešit nějaký kondy nebo pro, to je úplně jedno. Tam jde jenom o to, jestli máš cripple nebo immobilize. Tak pokud to dokážeš spamovat, tak jsi v pohodě, to je úplně jedno. Tak jdem, nebo parku? Let's do this. Už jsme tady půl hodiny, Jago. Tak já nevím. Oh, let's go, let's výšlik. Go. To ní. Stěžuji si ten, co má redištěch, tak... Povedem to. Ne. No, já čekám na vás, až jako tady furt dohady, ten půjde to, ten nepůjde to. Domluva tady s těma lidma. Dobré, Glanu. Dobrý. Akiru. Takže na special action key nikdo nešahá. Kiru má jediné povolení tady, náš krásný růžový čar. No, šahy na Glenu, třeba prostě nechodit do raidu. Jo, o, to by bylo krásný. Prosím, nechte tam někdo pod tím mostem. Hele, až bude přicházet, schoďte jí někdo dolů. Byla to nehoda, spadla. Jasně, nikdo nic neviděl. Jo, jo, přesně. Všechno zapřem, my jsme to nebyli. Pane komisaři, já o ničem nevím. Ano, přesně. Cože? Já jsem byl mimo, ale... Kony, ty chceš ten tajný achievement, jo? Ano. Nechce, abys měla nějaký ledviny. Jo, jo, už mám to, je dobrý, a to jsme teprve začali. Nenechávají to pouze. Tak, my jdem sem. Do jeskyně jde pouze Kony. Our next target! Ale někdo bude první, kdo umře v nějaký míně. Třeba já. Jakože by se skočil z té věže dolů. To je novej level kaskade, jo? Kako? To jste mě možná. Tak, tady dole zabijeme ty malý mobky, bacha na miny. To bylo a zase. Nevím proč, ale mě to... A, tak jako v sobotu, ta dvojka jde za tebou nahoru a jednička zůstává dole, nebo jak to bude? Tak jak to bylo minule? Bude portál, klidně můžou všichni, kromě Akira. Počkáme, jak už zabijete mobky. No, hlavně tam nahoře nechte jednoho moba naživu. Tam do toho tak trochu štoukněte a běžte dolů. Tak, dělám portál, tak pojďte. Portík. Tak, můžete dolů, to je jedno, nemusíte to zabíjet, běžte dolů. Šup. A buď toto dojede na kondice, nebo si to Kony dodělá ten zbytek. No ne, my jsme to už zabrali tím, že tam nás bylo hodně. Jo to jo, ale ono když je vymlátíš, tak oni se ti respawnujou, víš, a on tam bude mít zase bandu potom mobů, se kterýma tam bude muset bojovat sám. Tak jsem měl i minule, nepřišlo mi to nějak jako drastický, když jsem tam nechal ty mobky všechny. Je to mesmer. Záleží, jak si vyhneš. Tak, jdeme dál.
proč ta huba prostě nefunguje. Je to rozbitý. No, a teď mi nešlo skočit na, na glider. Tak to zabijeme, ať tam nezabijou Glenu hlavně. No, tak jsem to nezabral. OK. Ty mapky nějak nespolupracují. Tak, bude portál, ale musím prvně alakrytu. Vydrž, máme tady mob ještě a jde tam Vark. To až potom konci. Řeknu. Bomba. Spavnuje se tady mina. Stres, rychle. Děkuji. A toho Varga, než nám zabije Glenu. Všichni na toho Varga. Odveďte tu, Akir, odveď tu Glenu zpátky, prosím. Jo, odveď jí pryč. Pozdě. Odveď jí pryč. Oh, nice. Už se napřehoval. No, už se napřehoval, no. Tak, budu muset už dělat portál. Jo, už, dělám už portál. Než přijde další Vark. Můžem dolů. Je to zabraný, takže dolů. Shit. Au. To bolelo. Mám zlomený kotník. Tak a my jdem dál. Nechoďte prostředkem. Ať se vám tam nerespawnují miny pod nohama. Pojďte vždycky po okraji té cesty. A pošlapnete do něčeho, do čeho nemáte. Třeba do. Třeba no. Od Vargů tady je toho spousta. Ano, přesně tak, jo, je to jo, a to asi, jo, člověče. No, ne, co myslím, že by to tady po nich někdo sbíral. Tak a za rohem máme dalšího Varga. Dělá tam nějaký hromádky. Je tam to bílý kolečko na kepnutí, nebo ne? Ne, už bys tam měl dávno mít možnost jít. Já vím, že já mám možnost, já právě nevím, jestli mám už nebo ne. Jo, už čekáme na to další. Ale můžeš dál ve chvíli, kdy se ti objeví ta Leilena. Tak, jdu dolů s portálem. Jo, můžeš. Tak, Blio portál. Blej to na nás. Juuu, takhle zrovna. Pardon. Pajsí. Můžem dolů. Tak, a můžem dál. Tak to vybijem. Tak máme tam Varga za rohem, takže bacha na tu Glenu, možná jí ještě vem dozadu. Než ho tady zrasíme. Tak už můžu teda předpokládám, že to vidíme. Ale... Vydržte tady Varg. Unlucky. Pohodě, já to musím prvně dostat a... Pole jsem dostal fear. No. Já to znám. Je, bomba. Tak, OK, tady to je kepnutý. Co tady tomu chlupáčovi stalo? Šlápl jsem na minu. Oh. Unlucky. Jsem čáržnul do té mobky. A byl jsem akorát v tom.
Velice dobře to znám, taky se mi to kolikrát stává. Taky chargeuješ, že jo? Fakt jsem si říkal. Že chargenu do toto a přímo do miny. No ale fakt jsem si říkal, to je na okraji, to přece není ten hitbox, ty vole. To jsou ti chargi. A byl, no. Hraju moc velkou postavu. Jde nám tam Vark za rohem. Určitě to je velikost. Na velikosti záleží. Takže my si co jsou do Bluhala. To je, že co je malý, to je roztomilý? Jo. To bolí, to bolí. Nebo to neměli říkat. Používejte tyhle věty za sebou. Tak předpokládám, že tady není nikdo, komu ještě nebylo 18, ne? Asi ne. Valde, neposlouchej. Prosím. No není tu Erik, který je mladší než ty, takže ty jsi ty nejmladší. Ne, jako čáčíš a jsi v tom, jako on vědětí, takže... No nevím, ale už i tomu Erikovi je 18. Teprve nedávno. No to je druhá věc, ale... O to horší to je. Takže žádnou mládež nemáme. Here, Glenna. Ješkony? Jo, já tady furt čekám, až budu moct dělat na další věž, tak jsem zůstal cíleně na té věži s těma mopkama. Z prdele. Tam se nemůže jako resnout, když jsme furt v tom... Ne, nemůže. V raidu to nejde. Tady, jakmile umřeš, tak seš mrtvá až do konce fightu. Tak, já až teda letím. Ale vy až budete před bossem, tak mě můžete vzít, ne? Skáču. Jo, ale chceme. Okay. A vždyť není zabraná ještě ta poslední. No však jdu to za vám sportem. Jo. Tady jsi mi to... I tady na tu poslední. Nepovedlo, neměl jsem cooldown. Pojďte všichni na schody. Pardon. Jo. Ty pojď za náma. A my budeme všichni stát na šipce jako jeden muž. A Kiru, ty taky tam nech někde pod těma schodama, pojď za náma. No, toho jsem se přesně bála, jo. No, zatím jí trefilo mě, ne? Ano. No, nevím. Jo, dobrý, už se portnu za náma. Jo, tady budem stát, aby se nám neportil ke Gleně a něco jí tam nedělal ošklivýho. Tak, teď máte každý nad sebou jednu Děrce barvu. Děrce malé, jo, říkáš. Takže zabijte Děkuju. Jenom toho moba, co má stejnou barvu jako vy. Jinak vám to nepůjde. Peťane, já tě tam vidím. Na šipku jsem řekla. Tak, zabijem si Varga. Varga. Dobrý. Tak, opakujem si barvičky. Tak zase Varga. Vark. Dobrý. Ukaží sílu přátelství, Akiru. Sílu nenávisti.
Takže, já tady mám co vzít, alakritu, že? Nemusíš, máme alakritu? Jo, vlastně jo, ok, jo. Jsme rád, vám si DPS, jako. Tak jo. Co tady chcem, asi nějaký power, že? Tady chceme power, no. Já se vám taky power. Ona, ale to je jako, to jo, ona fakt přijde jako power. Okay. To je jako, že, že netvrdím všem, že jsem Reaper v celuleku. Čekal jsem Reaper. Ne, já to budu dneska hrát poctivě, já se budu poveráka. Tak já jsem to taky jako kontivert, protože to je jedno. Já vím, jako já to uhraju na tom Scourgeovi, ale prostě jako, jako kondičák, tady máš strašnou nevýhodu. Tak je změním, no. Jako já mám power toho, jak se jmenuje, Daredevila, nebo takový toho, ale neumím ho úplně hrát. Já mám kytičku. Jo, to je jedno, jako ono se tady dá hrát i kondy, ale tím, jak tenhle ten boss má jakoby fáze, tak on v těch mezifázích si prostě ty kondice schazuje, takže je to o to otravnější, že tam musíš furt jakoby nahazovat znova a znova, no. Kdo nám to teda bude pushovat? Dneska, kdo se na to cítí? Hola, já to klidně zkusím. Já si jeden to zhýleru. Já se tady o to. Tak jo. A tak máme dva ty, že? No ne, spíše jde o to, že ty to vyvraždíš, víš, ty jako nevím, jestli zvládneš to. Ty to spíše rozbiješ proto, že máš takové DPS. To je druhá to věc, ale nikdo jiný se nehlásí. Já myslím, že tomu ani nic moc nedokážeš ubrat, tomu orbu. DPSka to se uberou strašně rychle. No nevím, mě to minul nepřišlo. No tak. No, oni to nevím, jestli se máš čemu chovat. Já jsem se rád. Tak já jsem udělal všechno hlavně na DPSka. A co já chci? Ale já to hodím takhle by oko, stejně nevím, kde to je. Někdo, kdo tohle bose nezná? Jo, já bych prosil rekapitulaci nějakou. Dobroš. Tak, tady máme krásného uchvatného golema. Co my chceme, je tady u toho bosse, za prvý budou potřeba nějaký CCčka, aspoň něco, abyste měli. A budou se nám tady objevovat takový sochy. Malinkatý sochy, poznáte je, kde se vám objeví, budou vylejzat tady z těch kamenných soch. Vždycky se jedna z nich rozsvítí a z ní vyleze ta socha. Naším úkolem je jí zburstit pod bosem. Což mě přivádí k otázce, kdo to bude tankovat. A následně my toho bose osisíčkujeme a přijde fáze, kdy my se rozdělíme na ty skupiny. Tady, jak jsem hodila ty marky, bude to plus, minus tady v těch místech. Objeví se tam takový zelený kolečka. Je potřeba, aby v každém z těch koleček stály minimálně dva lidi. Jinak to udělá velký boom a všichni umřem. Pokud ta socha, když se objeví, tak vždycky jde za jedním z nás. Objeví se vám na obrazovce takový hlášení You have been fixated, myslím, že to píše, že jo? Myslím, že ano. Jo, you have been fixated. Takže vaším úkolem je stát pod tím bossem, aby ta socha došla za váma, protože ona, když umře kdekoliv jinde, než je boss, tak nám to nepomůže. Zároveň ale se většinou objevují dvě sochy těsně po sobě. Ve chvíli, kdy ty sochy dojdou k sobě, tak se spojí v jednu velkou a zlou a to my nechcem. Takže vy dva, co jste fixnutý těma sochama, tak si hlavně hlídejte, abyste nestáli u sebe. Mm-hmm. Jo. Já stejně budu ty mechaniky ještě kolovat nějak jako v průběhu toho fightu. Jinak nestojíme pod bossem, respektive nestojíme mu v hitboxu, nebo tam dostáváte pořádnou nálož confusion. To pěkně bolí. A pokud bojujeme s tím bossem ve prostřed, což vám taky řeknu, a jste fixnutý, tak stůjte taky pod ním. No, okay. já myslím, že to pro začátek stačí, já vám to pak budu říkat ještě během fightu. Hlavně si hlídejte, aby vy dva, co jste fixnutý těma dvěma sochama, abyste nestáli u sebe.
A ještě teda jedna věc poprosím, když se budeme splitovat na ty tři marky, tak ten, kdo je v tu chvíli fixnutý tou sochou, tak zůstaňte na šipce. Okay. Což asi bude stačit. Ne, někdo to půlnul. Tak, kdo tam půjde? Stabilitu potřebujeme ještě. Na stabilitu? Není nutné. GG. Nemáme ani tanka ještě vybranýho. Třeba někoho, kdo to bude tankovat. Tak já můžu. Vidíš se na to? Nádhera. Budeš tam otázka, že Valde, jak asi tvrdá? Jo, jak seš... Jak seš já jsem netankovala. Tolik klik je potřeba, že jo? Valde, já ti tady potom za tancu. Je, Kony, ty máš taky. Tak asi. Já ti tady taky zatancu ve svém krásném oblečku. Dobroš, takže Valde to tankuje. Poprosím i tebe, Akiru, když na nás bude skákat, tak stabilitu, ale ty to asi víš, že jo? Ty už jsi takový starý mazák tady. No ale co mě jako sere, tak je to dobré. Ty náset někde víc. Dobře, no, že si tím měl mít kafu jako Valde naša. No. Jo. Pro Valde je jediná konkurence KS a ten tady není, takže myslím, že jsme v pohodě. Tak jdem do něj. Takže ho natáhnem. Na Firebrandovi se to dá, 13 mám normálně na tom. Kdykoliv se jmenuje tomu zrzavý buzík, Dudu. Jo. Tak, socha přímo pod náma, výborně, takže ji klivujem. Tak, ten doma tu druhou Akiru, jo, výborně. Dobrý, už můžeš. Je, ty kotlík vex. Pod tím až pod ní. Tak rychle tu sochu. A připravíme si sisička. CC na bose. CC. Tak, a rozestupy. Ten s tou sochou zůstává na šipce. Na ostatní marky aspoň dva lidi na každou. Trefila jsi to čověče skoro přesně, ty brdějo, šikovná. No, dobrý, že jo? No. Tak, teď bacha doprostřed, na ten orb. Doprostřed. Jdeme doprostřed a na ten orb nešaháme. Bacha, vy co máte pierce, což znamená mechanicky a virtuozové bacha. To není žádný virtuozo. Ať do ní nešaháte. Tak, pojďte za bose. Tak, s tou sochou, jo, výborně. Jenom ji natáhně tak, aby byla pod bosem a my ji tam sklivujeme. Dobrý. Jo, další. Když máte tu sochu, tak si s tím stoupněte v podstatě jakoby za bose a ona ta socha tam dojde akorát skrz ní. Tak, rychle tu sochu. Tak, sísíčka. Tak, to na marky. Dáme si to znovu. Jo, a tohle je víceméně všechno, co se tady děje v tomhle tom fajně. Tak, bacha na orb. Našaháme. Kony mu na koule, nebo kdo to tam dělá? Tak znova, nestůjte pod bosem, tam to bolí. Tu sochu pod. Kolik má? Dobrý. Tady máte nad hlavou různé barvy. Můžete sbírat orby jenom stejné barvy, jako máte nad hlavou, jo? Neberte prosím ty druhý, jinak to potom boostuje bossa. Takže červený sbíraj červený, bílý sbíraj bílý. A držte se ideálně pod bossem, ať na vás dosáhne healing, protože ty orby vám dávají damage.
Tak, za bose, ale nestůjte pod ním. Do něj. Nestůjte v tom fialovém kolečku. Tak, socha za náma. Pojďte na sochu, pojďte všichni na sochu. Ten, kdo má tu druhou, jestli s ním můžete... Jo, dobrý, tak pojďte pod bose, už je zabitá. Dobrý, Voldemort. Teda, promiň, Jevko. Tak, na bychu. A připravím asi sisíčka, sisí. Ježiš, jsem debil, já jsem si zabila golema. Ne, proč to dělám? A zase na Marky. Ten, kdo je fixnutý, sochou zůstává na šipce ideálně. Dobrý, zase bacha na prostředek na ten orb. Já toho mechanistu prostě nemůžu hrát. Tak, klivujeme sochu. Stabilka. Jste na něj sísíčka. Sísí na bose, pak to nebudeme muset dělat ty rozestupy. Dobrý. Tak zase Marky. Mezitím tady dobijem tu sochu. Ještě jeden na srdíčko. Rychle. Rej, a počkej, ale teď jste mě tady nechali samotnou na kolečku. No, jedy. Jo, musí být každým to zeleným aspoň dva lidi. Pardon, já jsem si vůbec nevšiml, že tam nikdo nebyl. Sakra. No, byl tam jeden člověk a pak se tam rozeběhli úplně všichni, že? No. Nevadí. Podostex. To bylo kvůli Emboldenmentu. Jo. To ses naučil od Signyho, že jo? Děláme to pro Emboldenment. Ale jako dobrý půl. To se musí nechat. Jo, takže tohle je v podstatě celý fight. Opakuje se to furt do kolečka. Kony, to pušeš ty? Ne. Jo, to puše. No, nevím, ty jsi říkal, že to budeš pušovat. Jo. No, já jsem to právě chtěla, ale Signy mi to pak rozmluvil, tak já nevím, kdo to... Nikdo. Tak jsem se zvedla spousta věcí. Tím jsem se zvedla spousta věcí. Tak jestli chceš, že bych to pušoval, tak to budu pušovat. Ne, tak já to zkusím. Že to pak nikdo nepušoval. No, pak nikdo nepušoval. Krás, já jsem říkal, že bylo. Jak dlouho náhodou na to, že nikdo nepušoval orb, to bylo výborný. To byl úplně epesní půl v tom případě. Dobrý, můžeš pod bose. Dobrý, zabijem tu sochu, rychle tu sochu. To možná nestíháme, nemáme DPS. Jo, dobrý, CC, rychle CC. Nejdřív CC, pak pozvedáme. Dobrý, a na Marky. Tak já jsem cepil. A někdo mi do toho šťouká. Šťoukejte mi do toho. Jo, to byl klíp, pardon. Jo, já jsem to byl možná taky, ono to, u toho bylo blízko socha. Pardon. Taky tam je na kouli. Říkáš, moje koulička, jo? Moje jo, koulička. Moje koule, taky to je na kouli. Tak já udělám ještě čtvrtou a pak to nechám být. Ne, holo, ruku pryč. No dobrý, tak mi to někde odstrkal, tak ty. Tak stojíme za bosem.
To mi líbí, jak vůbec nikdo nestojí na komandru. Zodpětně za bosem! Morálka tohle. Já jsem pěkně za bosem. Ty jsi na boku, to je... Ty jsi na boku, přesně. Morálka. Všichni jsme individuálové. Special snowflakes. Tak. Vybíráme si barvičky, barvičky. Já jsem tam taky nestal, protože mě to přijde, že stojíš bokem, no, tak... Já jsem koukala, okay. Já se musím přihlásit s většinou, no. Já si to budu pamatovat, nejdřív mě zabijou na Matyasovi, umlátí mě tam k smrti. Tak, bacha, stojíme za ním a nestojíme v tom fialovým, růžovým. Mezmeři jsou mrchy. Okej. Tak jdeme na šipku, všichni. Ať boss dojde za náma. Ne, počkej, já nemám nic proti mezmerům, tohle je fakt jako, tady je final boss mezmer v tomhle wingu, jo? Tak, druhou soku vemem pod bosse. Stando. Jo, jsme moc daleko, tak rozestup. Ty Stando, zůstan pod tím bossem. Jo, tak teď ji doděláme. Pomalý a rychle objevuje se nám tam další. Dobrý, CC na bosse, CC. A rozestup. Ten, kdo má sochu, zůstává na šipce. Já proti mezmerům nic nemám, já nejsem maklak. To se říká, než si chceš vybrat čestu a proto teď je to někam dopryč. Jo. To nejsou mezmeři, jsou Scourgeové a mechanisti. Já nevím, co kvůli dělám! Já znám jedno... Já na target na toho. Já znám jedno Scourge, co to dělá. Už je to mechanista. Proto říkám Scourge a mechanisty. Jo, teď už je to mechanista, ale ten jeden ještě dám dobrý prdím na to. Abychom neosočovali Scourge. Tak jdem doprostřed. Jdem za bosse, jdem do něj. Tak, ten slup pochou skrz, sklívujem to, super, krásný. Nádherný. Tak, ten s tou sochou taky skrz. Tando, seš to ty? Vidím dobře. Jo. Vývojem, bacha na ty. A sbíráme barvičku. Tak, jdeme za bosse. Zvedneme si. Tak, jdeme na šipku, socha se nám objevuje na šipce. Vyvolám sochu. Dobrý, můžem. Jo. Myslím, že tu sochu můžem, on mezi tím spadne. Jo, a sístička nebo se. CC a pak zvedáme. A rychle rozestupy. Aspoň po dvou. Dobrý. Zapte tuhletu. Bacha sochu. Dobrý. Super. A teď můžete zabít tu druhou. Kolik měl ten boss procent? Ví to někdo? 30? Musel to dejte jenom 3, to bude stačit. Ne, čo? Koukej tomu dvou. Já jsem řekl jenom 2 nebo 3. Nešahejte mi na koule! Dír na ně střílí. Sestřel ho.
Dír na něj střílí. Dobrý, máme tři, prdím na to. Tak jdem doprostřed. Já jsem ho viděl, dír na něj střílí. Dír je můj, sakra. Viděl jsem ho, dír na něj střílí. Dír je můj. Zdal jsem se u sebe. Saky. Nevadí, tak bose, jeďte bose. Tak to přiznám, že jsem toto, já jsem to do tej kvůli to dvakrát to vystavil. Bose. Bacha, ať vás netrefí ta velka. To jsem chtěl poznamenat, uhýbejte velké a... A bose prostě domlátíme. Jo, tak. Tak barvičky, zabíjejte to, co má stejnou barvu jako vy. Dojedám si barvy. Je to všechno mrtvý? A máme dvě spojený. Dobrý. Ale on má asi 8% ten boss totiž. Jo, má no. Tak přežijte to. Hlavně to přežijte a domlaďte ho. 6%, no. To už se tady nebudu obtěžovat s nějakou mechanikou. Rozestup. Nebudu se obtěžovat s mechanikou, ale rozestup. No, tak jako. On to tě může ještě zabít. To tě ještě zabije, no. No, je to zabilo. Bose má 2%. To by bylo, aby on nesežrali naše talenty. Nice job. Dobrý, já jsem zase bugnutá, tak já se pře to. Přežiju já to. Děkuji. Bez dvou run asi přežiju, jo. Mám nesmera, když tak. Jo, aha, ty jdeš taky nesměra, tak to portíš. Nebo ty to na, nebo počkej, ne, nebo ty to naportíš? Proč se mám portit furt já? Ach jo, nic, já to naportím. Když jdeš nesměra, tak pěkně portíš. Skip? Budou dělat skip? Aha. OK. Tak ho udělám já. Tak to abych se podívala, jak se jde bez skipu. Já udělám ten skip, potom se vrátím a udělám ten zbytek. Tak já jenom vydržím. Co chce aerodrom? Takže Signy udělá skip, vy ostatní půjdete vlastně se mnou tím pádem. Ty to zvládneš sám, že? Mhm. Můžu jít tak do Signy, jak si to pozrem, potom ten skip? Jo, klidně. Ale nevím, jestli ty se tam dostaneš totiž. Můžeš zkusit se Gridswordem. Ale nevím, jestli to stihneš. Potřebuješ na to, co to umí dělat. Mechanista to umí dělat, druid to umí dělat. Potřebuješ skočit prostě, potřebuješ ten charge jump, no něco takového. Až udělat dlouhý skok, no. No, já se zde hodně přemístit. Teoreticky na guardový grids. Ale nevím, jestli tam doskočíš právě s tím Gridswordem. Zkusit to můžeš, Gridsword. No, to je jedno, já ho nemám takže při sebe, takže to je šumák. Tak počkám, jo, ty se přelogoval ještě. To bych mohla přežít, ne? Nevím, jestli by to bylo na line of sight, ale teoreticky si vem schválně utilitku a na to teleportnutí na frienda. Ne. A to ti nepomůže, ty potřebuješ. Na toho frienda, jako... No. Víš to, že ty tam skočíš a on se portne na tebe. Ale když pojďme takto, já jsem tam hlavně chtěl jít pozor, asi to jsme minimálně pozret, že jako to skáče. Či on potom skočí tak, že já ho potom nebude vidět, alebo... Ne, uvidíš. Uvidíš, ale nedoskočíš tam, no. Jasně, ale tak jen jako pre význam do budoucnosti, že bych iba věděl, že... Jo. Jak potom jde ďalej, jsem tam chtěl jíst. Valde, máš to, co jsi chtěla? To už si dělá teďka? No, to je tady to nestalo. To zrcadlo? Jo, to máš tady, ale tak to udělá během... To udělá během soboru. Já mám ho aktivovaný. Jo, jenom ho musím aktivovat. Nevím, nic, nevím. Jo, já mám strašně málo HPček, no. To bych mohla přežít. Jenom, že se na ní mám dívat, ne? Ano, na její booties. Já mám strašně málo HPček. Jo, tam dole, já chápem. Lol, já jsem to nedoskočil. Okay. Oh shit. Tak. Schválně zkusím. Počkej, to je celé, jako je ta... Tak. Jo. Musíme někoho, kdo doskočí takhle dolů, no, ale to jde jenom... Ne, já jsem to zaměřil blbě. Tak GG, jdeme znovu? Jo. Pardon. Protože nemáme nikoho jiného, kdo tam skočí.
Jako technicky byste tam mohli bloudit v chvilku a můžete zmačknout jiné tlačítka, no. No, ono se to dá dělat bez toho, ale je to pak delší a nebezpečnější. Jo, hlavně když tam lidi nevidí. Hele, já si vemu... Ten skip pozostává iba z toho jumpu, že tam skočíš a zobereš to, to je celé? Jo, pak se vrátíš zpátky a jdeš na jiné. Tam jsou tři tlačítka, co můžeš zmačkat takhle. Teď Signy, jaký je power gear na toughness? Nevíš? Marauder? Knight, já bych vzal Knighta. Knight? Hmm. Že jak mám sundaný ty runy, já si nejsem jistá, jestli to přežiju. A nebo něco s vitalitou spíš. Valkyrie? Valkyrie, jo. Počkej, já se to přehodnu. Power, vitality, ferocity, jo, to by mohlo fungovat. Protože já tady nepotřebuji damage na tohle, že jo? A stejně teď hrát to jako nebudu. No, nepotřebuješ damage. Tak já si mám Valkyrie. No. 28, jo. Jsem nechtěně kliknul tady a... Jo, člověk se chce portnout místo toho tady toho vedina. Jako embodiment potřebujeme, to bychom nepřežili bez toho kony. Klikněte ne, na to ne, říkám, že jsem chtěl kliknout na leylinery, a ono to je hned vedle toho. Boha. To nám udělal jednou pastor ve fraktálech, že jo? Jste chtěl opravit a místo toho zapnul challenge mu. Nestalo se to jenom ve fraktálech, ale nestalo se to jenom jednou. Já si to pamatuju jednou v těch fraktálech a jak to všichni ještě odsouhlasili, že si mysleli, že jako jede. Jo, ještě konec. Let's go. Tak my prostě zabijeme všechno, co nám stojí. Prostě. To tady prováděli? Já jsem toho Mezmera nehrála od toho posledního peče a mám tam nějaký divný ty skill. No oni Mezmera moc změnili. Ještě mám nějakou divnou. Jo, oni oddělili to, oni oddělili DPS a ten a... Jo, já mám F4 a F5, no. No. Tak co, skočíš to? Jo, jsem zaměřil správně, předtím jsem zaměřil. Tak zbytek za mnou. Ups. Tady do těch dveří. To schválně zkusíme. Čím díl nám to tady ten fight bude trvat, tím víc na sobě budeme mít kondic, takže... Já jsem to udělal blbě, no. Ale tamto už máte ten jeden. Jo, takže ideálně nikde moc to nezůstáváme. Tak počkejte tady. Můžeme někdo hodit Conti Clans, prosím, mám careful s ním, já to nedoskočím asi. Ne, já se vyhýluju, počkej to ještě, to dál ještě. Juhu, mám zrcadlo. Všem kalich. Dobrý, pliš. Tak, jestli tady může někdo zůstat a koukat na ty sochy, nechoďte k ním, jakmile jim vlezete do hitboxu, tak oni vás portnou na začátek mapy. A ty malý potvory musíme pozabíjet. Já se na ně klidně budu čumět. Jo, ale teď jsou tam tak, že kolem nich neprojdem. Hele, já to sklívu, takhle zvedu. A Kiru, ty víš, kde je ten čudlík? Jo, to už tam běží, že jo? Kolem. Ne, čudlík je tady stranu. Uzdí, ne? On je ještě jeden u té fontány. Jo, tam vedle fontány je čudlík. Krásný. Nádherný. Je dole všechno mrtvý? No tak my jdem dveřma. Oni ty sochy se běhnou dolů. Skáčem dolů. Už mám to do dveří, ne, do těch dveří, co jsou za vama. Okej. Okay. Už můžu jít taky, nebo ještě ne? Jo, pojďte všichni do dveří. Počkej, jo, ale... to jsou špatné, btf. Počkej, já už mám otvět. Já potřebuju heal. Jo, ta socha je tam do hlubě v té fontáně. Nechodíme furt do hitboxu, jo, nesmím. Ne, nalezte do hitboxu, jinak dostanete port. Čiže jsem byl v té správné, btf. Ale když se na ty sochy budete koukat, tak oni se nebudou hejbat. Jo, byl jsem v té správné, jakože tam nebyl. Takže se dají dobře obejít. Když se tady napijete z té fontány, tak vám to sundá ty kondice. Kde je fontána? Ty steky, co máte. Jo, už ji vidím, jo. Jo, aha, Shitsu, můžeš se vrátit, prosím tě, na začátek. Kde seš? No, já potřeboval, když jsem začal to tlačítko, které jsem já hledal, ale nenašel jsem ho. Takže jo, umřu. Tak já to zkusím, no. Já nevím, jestli to doběhnu.
Tak když tak počkejte tady u těch dveří, já skočím dojít do sedmě. Tak. Ahoj, hoduj. Kde seš? Doleva? Jo, jo, tam správně. Kde seš? Po dopředu, normálně. Ne, já jsem mrtvý, ale já tě potřebuji navést na ten jeden trudlík, který potřebuji otevřít. Do toho před tebou? Před tebou, jak stojíš ty? Takže doprava? Jo, jo, takže ten normální, že? Jo, jo, tamhle ten, jo. Ty vole. A teď jdi do toho vpravo, do těch dveří vlevo. No, pardon, do těch dveří vlevo. Tak vlevo nebo vpravo? Vlevo, vlevo, vlevo. Pardon. Tak si ujasni světový strany. No, ne, já mám jedno. Já už tady umírám na ty kondice, víš. Jo, promiň. Ne, já jsem tam byl a já jsem to přehledl. Dobře, dopředu a před těmi dveřmi je tlačítko, které musí zmačknout. A jim jsou tím otevřit dvou dveře. No, já prostě už to nedám, že? Já už tady dostávám fír. Tak tam je tlačítko, já nevím, kdo tam byl ale s tebou. Ale já mám fír, ne, ne, já to neříkám tobě, já to říkám tomu, kdo tam byl s tebou. Tak já jsem dostal ten nejlepší fír na světě. Jak mám asi někam jít, když jsem vyfírovaná úplně na opačnou stranu? Na ty sochy musíš koukat. Já vím, já jsem se snažil nic. No, nic, já už jsem umřela na kondice. Jsme moc pomalí. Ne, já jsem tam byl, já jsem to přehledl, to tlačítko. Já si jako sundávám, ale nevím, kam oběžet, takže... Ono to pak jako časem už nasundáš, ty budeš dostávat takových staků a ve chvíli, kdy ti jakoby ten debuff, který na sobě máš, dojde na 99, tak prostě umřeš. Já už mám 84, no, takže... No, na 99 umřeš. Počkej, už to někdo proběhlo, už to probíhá někdo, ne? Jo, utíkej, to zvládneš. Takže někdo někdy potom zmačkl ještě, takže v pohodě. Nahoru po schodech, my ti věříme. Krásná práce, first pool. Nádhera. Jo, nádhera. Good job. Přesně tak, good job. Run forest, run. Je, tady je. Tady je kondičák dobrý. Kvůli tomu. Na kseře je dobrý oboj. Tak to je. Jednotka doprava doleva, či jak to je? Už jsem nabudol. Jednička doleva, dvojka doprava. Počkej, už se logou zpátky. Předpokládám, že teda jsou tady lidi, co kseru taky neznají. Jo. Jenom jsme ji zkoušeli, ale bylo to velký špatný. Jo. Mesmer with big boobas. Štušky everywhere! ideme tu vyluxovat. How does it feel to make it so far, only to fail? Kdo si to chce potankovat? Aha. Zvládneš mi napovídat? Jo, asi jo. Ale já vůbec nevím, kde jsou ty marky. Signy, pamatuješ si marky? Tankovací? Pamatuju si, kde jsou, ale nepamatuju si je tady. Počkej. První se jde sám nalevo. Jo, to vím, že se začíná jakoby nalevo. A potom se jde na druhou stranu doprava. Se jde doprava na druhou stranu až jakoby na okraj platformy. Uh-huh. Pak by se to mělo vyfázovat, jinak pokud se to nestíhá, tak se jde doprostřed, jo? Jo. Tak jako tak pak je fáze, pokud se lítá po těch platformách, pak se vracíš na platformu a začínáš vpravo. Ano, si to a pak jde nalevo. A jdeš nalevo. Jo. Pak se zase vracíš do středu a pak jdeš dozadu, jakoby. To se čistíš okolo těch srdíček a šípeček a ty věš, kde jsou ty srdíčka a šípky. Jo, ale tam spíš potřebuji nějak naházet ty marky do toho vzduchu. Já nevím, já to tam nějak plesknu. Počkej, já tě slyším strašně potichu. Jestli se to rozdělí nějak, kdo stojí na těch runách tady, jak se obíhají ty. Jo. Skupina číslo 1 jde teda doleva, skupina číslo 2 jde doprava. Ty lidi z každé skupiny si rozeberou tlačítka. Ideálně někdo, kdo má ranged. Yes. Já například. Jo, takže nějak si to tam rozeberem. Já si u nás jedno tlačítko teda určitě vemu. Předpokládám, že druhý by si mohl vzít Signy a Folko to třetí. Jo, že my jsme asi range nejvíc. A rotujeme po směru, ano. No, u nás se teda Standa vezme pravej,
A Kirto okay, je nejbližší, ok, a Fka si vezme ten nejzadnější, jako kdyby levej. Jo. Takže Signy se bere to vzadu, Falco, ty si bereš to nejbližší, takže já si vemu to pravý. Takže čeká se vždycky na toho, co má to tlačítko vzadu. Jo, až když k němu doběhne ten, co má to tlačítko, co je nejdál, tak všichni tři nastupují na platformy, mlátíte do šutru, ve chvíli, kdy máte 9 steků, tak rotujete. Jo, o jedno tlačítko dál. U vás to asi budeš hovorit ty, Shisu, ne, že toto, a u nás to bude hovorit například Kony. Jo. Antilogic nestojí přímo pod tím krystalem a hlídej si taky Confusionu, kdyby náhodou. OK. Pokud bude, proč bublinám burstíš, pokud není, bublinám, nemá smysl nic dělat. OK. Jsi tu jako marky dobojované? Já si tam zkusím, já stojím takhle. Ale tak já tam zkusím nějak jako na blind nastrkat. Daj to tam a potom, když tak to pozměníš. No, hodíš mi to? To. Jo, je to nám to? Jo, takže ty víš, kde jsou, OK. Tak si je tam dej. Vy, co ty tlačítka dělat nebudete, tak na ně teda za A nalezete. Jinak budete dostávat ty staky taky. A za druhý dívejte se, jak to funguje, protože v pozdější fázi toho fightu ona si ve squadu vybere náhodně několik lidí, který tu mechaniku budou dělat znova. Jo, ona ta mechanika se objeví ještě během toho fightu, ale do toho ona už si náhodně vybere kohokoliv prostě ze squadu. Tak se dívejte, abyste věděli, jak to funguje. Tak si iba pamětám, tak aktopitně healerou, tak healer jde naspäť? Healeri se ideálně vracej zpátky, ano. Dobré, tak si pamětám. Ale musí tam zůstat minimálně ty tři lidi na ty tlačítka. A pak je tam druhá minihra, ta je vlastně na té první platformě a to je to, co jste... Čeho jste si možná všimli teď na tom KCčku, což je strkání toho orbu do těch riftů. Primárně to dělají taky ty lidi, co mají ty čudliky, takže vy na to nemusíte šahat. A ideálně, když na to nešaháte, jo, abyste jim to nestrkali někam pryč. Bacha na ty tornáda, když ten orb strčíte do tornáda, tak on vám zmizí. Já to tady stejně na tvé straně to pokud všichni znají, tak to já budu akorát tedy si hlídat Antilogica. Jo, tak a samozřejmě jako obecně, že jo. Potom základní věc během fightu, stojíme vždycky za bossem, protože klívuje a dává strašný pecky. Tady budete... Signy, já jsem tě slyšela. Budeme stát za bossem a Signy vedle nás. To nebylo tady... na tobě. To Shisuke, vedle nás. Tady budete dostávat totiž strašně moc kondic. Bacha, když uvidíte, že vám svítí jakoby ta platforma, tak v tom nestojíte. A ještě teda důležitá mechanika, jednou za čas jeden z nás dostane special action key, tak ten zatím nemačkejte, pokud nebudete vědět, co s ním. My vám to když tak řekneme. A až vám řekneme, tak vy ho zmáčknete a hodíte ho pod nás. Jo, udělá to takovou kupoli a zachrání nás to prostě před spložkou. A to myslím, že jsou pro začátek takový důležitý mechaniky, bude se tady hodně glidit. Čekám úmrtnost na gliding. Yes. Jo, já jsem kolikrát první adept. To je dost podstatný. Antilogic, máš leyline gliding? Nemám. Ajajaj. Tak, ano, ale přesně tak. Tak 9 lidí stačí. Ano, to dáme na... Tak a spolně usaď a sleduj zápas. Tak nemám skočit rovnou? No, jo. Neskočíš. No, může skočit rovnou. Vlastně hej, no může, no. To je úplně jedno, jestli skočit teď, nebo potom, jak se tam odvíjeli na... Dám tam to 1% aspoň. No to ani to 1% nedáš. Čo, tak dovolím. Čo? Tak já jsem ti, kteří to dovolí, já jsem zabít tuto kseru. Můžeš si šťouchnout tady do tý malý, přesně. Dole. Já už jsem to nestih. Tak sleduj zápas a fandí toto domácím. Jo. Oni otevři mi. Tak pašu. Kdybych chtěl chytat Barbie, no. Tak je Magor postelou.
mi trošku nakrývá tuto? Mě zmizel náhodou? Nech ne, on tady ty pětka to ničí a hážu to mimo platformu. Kdybyste to tak hledíme. Dobře, tak já nevím, že tam mohl být sama. Ready. Přestaň, co s těma golemama, Ishisus, co s nima? To je úplně ničí nám tady ty orby. Tak odvolat. Odvolat Petr. To orby ničí, nic neníčí. To vydrží no, tebe. Pušujou to mimo arénu. To bez těch golemů vydržíte ten pravý. No, takže GG. Vydali. Máte ty? Jo, GG. Stejně se tu vajplo, že jo, jo. Máme steky, nemáme steky, ne. Mám dialo? Jo, máme steky, dobrý. Hele, klidně si ty pety můžeš mít, ale ještě si je nevyvolávej. Já vím. Počkej. Tam byli peti, oni to počuvali. Nevadí, tak si zase do toho zabije tu Xenu, teda Xenu si aspoň zabije. Takhle, jestli myslíš jako nekrůžský pety, tak ty bys správně do toho vůbec neměli útočit, pokud Fka nezaútočila první. Nevím, golem a ten ghost, tak to vypušovali asi 4 orby ven z toho. Jo, ale oni útočejí na to samý, na co jakoby ten, no. Na to já jsem myslela, že jako to popousunu a já jsem to tak dělala špatně, takže teď do toho nebudu radši vůbec nic dělat. Nevadí, no, buď to si je odvolej a vyvolej se si je až na týna. Já jsem si tam dala něco jiného. Na tý, na kseře. Takhle, Epina je tady super. Protože Epina je co? Epidemic. Počkej, já ti to hodím do toho. Protože tam bude spousta malých mobů. Takže můžeš přes Xeru jakoby vymlátit tímhletím. To ti tady pomůže. I nekromanti. Zelené to je a smrdí to. Co to je? Prosím. Já mám červenou sukínku, náhodou. Kde se nastavuje epidemik? To je utilitka. To je utilita. Místo nějakého z těch petů si to můžeš vzít. Golema si klidně nech, tu elitku, ale teďka ho ještě neměj vytoženýho. To mám místo Shadowfinda, jestli ho používáš, tak si můžeš vzít epino. Jo. Prskat tam covid všude okolo. Antilogic, zabije Xeru za to, no, tuto malu. Jo, šup. No, ještě, ještě ne. Ještě ne, až bude rediček. Tak. A když ji zabijete, tak tím začnete fight. Leroy, přesně tak, že tak nabuchu. Ale na 5 steků to dáme, ne? Super, tak do ní. Do ní, jo! Dobrá práce, to se mi vyhrál jsi, máš loot. Měšené. Let's fucking go. Já pořád zapomínám, že na tohle lidi potřebuje ten gliding, aby mohli na tenhle ten spot. A to víš, to už je po těch, oni většinou to všichni mají a když přijde někdo novej, tak už si to neuvědomí, že je to potřeba. Já vím, no, já už to beru taky jako strašně. Já jsem chuj. Já to beru taky už skoro jako automaticky prostě, no. Já ho tam pušoval. Tak to dojedem, ať se ty, co to neznají, podívej aspoň na mechaniky. Ready, jo. Tudlo to. Máme. Kony, potom to bude asi hlásit. Tak. 9. Pojď sem. Stando. Tak, můžete vlézt na to. Jop. Teď. Tak. Shisu, teda Shisu, Akiru říkej ten, debuff, pryč teda. Pryč. Zvedněte Signyho nejdřív. Signyjte si to tak, a zase na další vlez. Standa, pojď, Senka. Jo, že se točíme, roku je rozumím. Tak, a zase jak řekneme, už na to, pojď. Už. Pojď. Prebuny. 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 Valde, prebuny. Neprůj, zase na další. Pojď zase na další tady. A je to konec. Koukni se teďka v lesi na to klidně. V lesi na to a koukej se, no tak už nic. Ono dostáváš vždycky jiný ten typ těch debuffů. Takže vždycky jako když máš 9, tak běžíš rychle na další. Víš, po směru hodinových ručiček.
prostě tak takhle, jak máš jídlo, bůny a tady tohleto, tak tam máš takovou položku, která se ti stakuje. Aha. Na 10 stakách ti to downne, takže maximálně na 9 už slézt. Proto tam se vždycky takhle rotuje po směru hodinových horčiček, takže všichni 3 jsou připraveni, řekne se teď, vleze se na to. A maximalizuje se doba, co není aktivní ta koule, a potom jak může 9 staků, tak se zase rotuje. Okay. To vlastně jde hlásit, že hovoríte výmena, otočíte se, čaká se, štart a toto. Jo. Ono většinou, když jako, to lidi jakože už si zaběhnu, tak v podstatě na 2 kolečka, jako tu je, jako zabij do pohody. A se to je na jedno. Dobré. Když máte nekaučku, tak hej. Jo, a ten debuff uvidíš jakoby fialovej, takže se ti tam nesplete s ničím jiným, co tam uvidíš. Má prostě jinou barvu od těch ostatních. Mm-hmm. Ty tuto kseru jíba, to stačí, ne? Jo. To už máme 2x, to už jsme měli dávno. Ojej. Zabiju. Toni. Výborně. Easy carry, boys. Ona žije. Ona nás podvedla. Je to vině. No pozor, dneska tady máme i celkem velký počet žen, jako to se tady jen tak nevídá. To je sukínka, že? To až nečekám. Krono to střílí? No, jenom ty, Signy. A to někdo posunul úplně mimo, než jsem se do toho dotkl vůbec já. Let's go, boy. Úplně to dneska vyhraju. Jo, nestojte úplně pod tím krystalem, nebo pod něj budete dostávat kondice. Máme? Ne, ty jsi na té druhé. Tady někdo senko. Tak tam vlast. Tak. 3, 2, no tak jdeme. 9. No, skoro na jedno pod. 9, výměna. Výměna. Start. No. Víme. Jo, ty jsi si tam dal ty marky, ok. Start. Jak to stojí? Jo, když to potom ještě upravím podle toho, jak to bude. Jo, to dobrý. Já koukám spíš na ty subgrupy, jestli... Výmena. No takhle, to nedáváme. Trochu upravit ty subgrupy, tak tím pádem. Ono to bude, jenom chce tam víc sledit spíš ty tlačítka. Ty jo, takže samotný není tlačítka jsou spíš podle než na začátku nebylo čekali, no. Takže to není tím, že by vám tam chyběl jako damage. Nesmíme hned běžet, no. Standy, když tak, drž se tam, kde jde kony, tak tam podívej ty. Jo, teď už jdem na jaký tlačítko. Když budem přivítávat, tak si vem to pravý tlačítko. A kdyby náhodou si nevěděl, tak se riad podle něho. On bude vedle toho tlačítku. Nevadí, zabijeme ju znova. For the stacked. Děláme to kvůli emboldmentu. Tak tak. Finální boss bude easy. Jo, ale tak jako lidi se to nejlíp naučí tím, že si to prostě vyzkoušeme. A na to je i ten emboldment prostě super, že jo. No. Ty máš pak šanci toho bossa zabít, když jako to není úplně ideální. Tak, to ještě. Chceš pomoct, Mini? Je to trošku úplně, kdyby si to. To nebyl můj orb. Já jsem někomu udělal orb celou dobu. Aha. Okay. Můj orb byl ten, který jsem udělal zdat na začátku. Ready? To... Připravený? Let's go. Dobré. Tak 9. Měna. Po takovej kousek. Nice. Jdeme. Skoro na jeden zap. Let's go. Škoda. Yes. Jeden stack a bude to na jeden zatah. A jdeme. Jo, to je pravda. Jo, už to skoro máte. Někdo vám nestojí FK? Rychle. Rychle, utíkejte. Tadán.
Glide! Vyhrali jsme! Pardon, no. Já jsem stála. Krásný. Krásný. Přeběhla. Já jsem furt na žeti. Že? Čekulka. Tak a my jdeme doleva, doleva, jo. Jakoby na šipku, ano. Takže stojíme všichni tam, kde je šipka. Tak, nestal před bossem. A, nestal před bossem. Nebo vás to bude sakra bolet. Tak, CC. CC. Nahra. Tak, nestojíme napravo. Ale tam kem nízko. Tak tě to bude bolet. Já jsem. Čáru, ne, Peťane! Ne, to je moje. Co švete? To bylo moc brzo. To je tvoje. Jo, aha. Já jsem ho měl, taky teda ten štít. Ne, to byl nějaký štíl jeho. On je ty vrahu. Tak na kolečko tank. Tak to na troli. Jo. Chtělo. Však už jsem to dělal i na tom, že jo. Konec je trole. Na kacečku. Tak vytrolil. Nás vytrolil. To nerobí. Tak to neznáte, co? Teď se dělám. Další a ne, A tak víš co, ono to tam zapadlo tak akorát. Tak nestojíme eventuálně, jo, glidíme, bacha na díry a nestojíme v těch oranžových kolečkách na zemi, nebo z toho budete dostávat kondice. Rozbíjíme tady ty malý shardy, stačí autoatakem. Látky ani ne. Glidíme. Bacha na ten oranžový bordo na zemi. Glidíme doprava. Ne, to je píčovina. Takže první oběť, ano. A já jsem klasicky druhá druhá oběť. No, já jsem klasicky druhá, no, říkám. No a vidíme ty healera, to je horké pro vás. To byl druhý healer. Tak je první. Jdu ty zráče. Druhý? Jo, mám taky. První je ta, ne? Voda. Ano, ano. Já jsem to pochopil tak, že druhý healer, že jakože dva je chybore. Jsem to pochopil tak. Ne. Dobrý, já. Tak jenom dvě oběti, to je celkem slušný. Tak a teď tank stojí na srdíčku. Ještě trošku dál jíst si vem, ať nestojíme potom v tom bordelu, co se bude za náma. Jo, super. Nic si z toho nedělej, no, ten glide je tady vždycky sázka do loterie, aspoň teda pro mě, jako, buď to vyjde, nebo to nevyjde. Pokud se na to hraje. Je to pokazené. Jo, teď začínajte minihry, výborně, takže já jsem jedna z nich. Tak, koný jo, počkej, Signy, ty to ušeš, ale... Jo, já jsem utočil automaticky, na opačnou stranu. Furt vás pletu. Odpušoval někam úplně do prdus. No. Kurva, tak to je asi. No, tady byl ještě jeden. On teď mi to někdo vzal, já jsem to pušoval na správném místě, on mi to někdo tak vzal. No a tady byl tam, jo. Zvedne mě někdo? Nestrkejte do těch orbů, my ty orby potřebujeme dostat do těch rektů. No, my už tady můžeme do toho mechaniku. My tady umíráme na tom. Dobrý, vracíme se. Jo, já jsem ti tam nedal totiž to. Cože? Oni stojí na spadném místě. Oni měli ten nastřed totiž, Valde. Já jsem tam nebyl, abych ti to řekl. Jsi měl jít možná s nima, no, my jsme byli oba pryč. Já, potom se to totiž sem. No, my už tady umřeme. No, to je GG. Já ti hodím ten zbytek, potom se totiž dá. Je dáš tam marky ještě? Marky tam jsou, ale... Jo, to byly tam čtyři, já jsem tam chtěl, já jsem tam potom chtěl dát. Dejte GG. Signy možná tebe, když to portne, tak se k ním vrať, protože teď jak jsme byli oba pryč, tak neměl kdo to tam víst.
Já bych to řekl, kdybych to viděl. No, on právě jako Stigny je asi teď v tuhle chvíli jediný, kdo ví, jak ten tank chodí, no. Potom, jakmile jsteš na čtverečku, použije se special skill, tak Valde jdeš na střed zase. Potom se čistí bloodstony někde a ty tam zase potom půjdeš, jakmile se vyčistí ty bloodstony. Kolem klubka Niki. To půjde a máme 5 stackou. Jo, půjde. Máme 5 stacků, to umře, kdyby to nechtělo. Tak já jsem tam zůstalo 5,5, tak se to někdo hodil stejně uprostřed, tak jsem tam musela zůstat. Tak jsem pak byla jenom hloukat na ten naběhání. Popotkan. Já orbe nedělám, jo? Jo, tuhle chvíli to dělají jenom ty, co mají tlačítka. Potom v té pozdější fázi, jo. V pozdější fázi, jak to naportí ty lidi jakoby náhodně, tak to musí hold dělat ty lidi, co jsou tam naportěny. A mám 44 HP. Ready. Jo, ready. Ale to dáme na první půl, ne? Dobré, jdeme. Pojď, to dáme, no. Výměna. Jinak skorčovská F2 je tady k zaplacení na tomhle bossovi. To jo. Pro všechny v okolí. Jo, super. Teda. Letím. Pojďte, jdem vypravka toho ošklivýho mezmera. Tak. Nemá sukně jako my. Mesmerku spíš, ne? Jo, nemá mate outfit. My stojíme směrem na hvězdičku. Nemá stupňu, není to prvé si hovorí, aby to byla žena. Respektive tank stojí zhruba na hvězdičce, my stojíme za bossem. Kde to zapol? Kolný, ty troll. Tisí. Už to trolí. Takovýhle šoky, na to já už jsem moc stará, jako aby mi tohle to někdo dělal. Už dál? Jo, k tomu hvězdičce. To je hvězdičce, jako. Ale asi to. Tak, vydrž. Můžeš. Teďko... Ty pojď. Jo, protože tady už dostáváme, no tady jsme stát neměl. Počkej, já ti to přehodím, takže to hvězdu dám pryč. Tak jsme měli být na těchto straně. Tak to uděle s tím piece of shit. To nepozvedáme. Nebo zvedáme. Máme se ty tři, jo. Ten bolt tam si. No machči. Akiru, to zvládneš, my ti věříme. Tak ještě CC. Kundo, chytni. Na střed? Ještě 4%. Jo, na střed, zpátky na střed. 4%. Aj nepad. Já jsem kokot. To ne. Jsem si pustil burs, zrovna to zvědě, když zmizí. Výborně. Ale já říkám 3%, jo? Peťan je to tady, náš enemy. Jo, no. Ježišmarja, proč to na ten začátek musí být tak blbě, pane bože. To je fajn boss. Držíme dvojí TV. Já vím. Tak, letíme dál. Bacha na to skákání, ta Leylana se tam objeví, až když zničíte ten krystal, jo? Au, fear, bej. No, fear, pryč z platformy. Okej. Ale to zkusím ještě. Tanky ještě naživu, healeři jsou taky ještě naživu, au.
Au. Já už mám moc teku. Ano. My nemáme kondy cleanse vůbec. Tak já myslím, že to ten Firc mě vypíroval, ale že to byl ten takový právě. To byly staky, já už mám 90, já už mám 90 staků z těch krstů. No nič, on nějak sama jinak. My jsme toho dostali strašně, strašně na začátku z těch shardů kolem té Xary. Udělal jsem si klasu, kterou nikdo nehraje. Co z toho mimo. Kdyby se vám nevýbil tenhle boss, tak ještě potřebuju V2. A tady někdo ho potřebuje. Já ho potřebuju, no. No. Vykončenu, no, kolektiv. No. To dáme. Mám ještě 20 minut, pane bože. A to jsme si povedali, pojďme ještě ve štýrku, je tam jsou peníze. Píču, ale ve štýrku. Dneska se může jít ve čtvrtek, jo? Jo, jo, to zvládneme ve čtvrtek, no. Jo, se jim spadl, nebo se přepínal. Bude život do toho. Požratej na chatě. No. Ty tam budeš mít nějaký bukaky, to tam budeš stvárať. To jo, podle toho obrázku, co jsi postavil. No tak... Počkej. No. Ono se to vysílá, Nanda si to poslechne a letíš z guildy. No jsem tě. Goni to chystal jako první, ale tento týden do čutu. Jo, ukazuj prostor na Goniho ještě, přesně. Jo, aha, počkej, to jedno, jsem ready, pardon. Tak proč dáváš ready? Jsem viděl tlačítko, tak mačkám. Nobody respects the ready check, no tak ho dej pryč, ne, jestli nejsi ready. Ty trole. Mačka tlačítko v hlavě má bukake a... Jo. Chceš tankovat, předpokládám. Ne, ne, ty budeš tankovat, já jenom dám celestial. Jej. Takže potřebuji, abys měla vyšší DPS. Můžeš mít vyšší, nebo nemůžeš mít vyšší? DPS nebo toughness? Toughness, pardon. Kolik máš? Zatím 1200, já to nechám na 1200. Pár celestialů bude stačit, ten zbytek nechám. Na tomhle tom. Jo, to by mělo stačit. Mm-hmm. Největší z věty mám na... Krásná obloha. Zerná. Krásná. Modrá. Pardon. Po něj! Výborně, zhrbil si už pětýkrát dneska, bo kolka ty. Jsi silný. Vlastně iba mimo chce stržuje tu Xeru vlastně, no. Wow. Teď vidím přes mě. Jo, Xera, uhni, máš tu stisku. Ty zádo? Jako tu mám bratr velké ženy, ale tohle je moc. Well, well, well. Špatná zbraň. Ready. Jo, tam. Well, what do we have here? Výjimena. No, kazína, kazíš nám to. Pomlouvám se. Kdybys měl správnou zbraň, tak to dáme na první ten, na první chuj. Wow. Pomlouvám se. Ty, skoro jsme je dohnali. Hello. Nám to tady kazí nějakej firebrand, jako. Jo, so, Valde. Já jsem to čekala, ale říkala jsem si ne. Jako já za to nemůžu, to za to může tvůj raid leader. Co, říkáš si, že by nebyl takový hajzl, aby to řek? To mu věř, že jo? Tak ty guardiani, že to je strašné. Tak já, to si řekla ty. Ty si. Tak teda kam? To tady zůstaň, to tady zůstaň. Jo, nestůjte v těch AOEčkách od těch orbů, nebo z toho budete dostávat právě ty staky. Tady pak umřem. Ale... Bacha na ten laser. Ale já už bych s ní šla pryč, teda. Jo, teďkom na srdíčko, ne, na kolečko, pardon. No. Kolečka, okej. Okay. Pičo!
nás už tady začíná bolet, no, a Kiru je tam v tom laseru. Já to tam odjebalo. Joj. Tady dostáváme strašně staků z těch krystalů. Jak jsem to jít na to kolečko, tak si mě všiml ten laser a jsem šel krz v něho. A? Mám vás vytrolit? Jako má bublinku. Ale Bobrovner má baby. Bobrovner má baby. No, popíč. Jo, pryč tady, jo, ale CC nejdřív. A my musíme, no. Ale pryč tady z toho bordelu. No, no. Jo, už, jo, dobrý. Mám strašně malý DPS, takže máme 5 staků, jako. Pardon, na to tu prvníka. Potahuji rošku. To jsem, jak stojím, já, promiň, ten červený. To už jsou jako skoro všichni mrtví signy, protože nemáme kam uhnout, že jo? Jo, jenom jakože. Tam prostě stojíme v tom bordelu moc dlouho. Ten laser, Valde? Proto nestojíme nikdy uprostřed, protože tam je, když ho i natočíš blbý a my stojíme v laser, tak nás to dává, tak nám to dává damage. To je. Vidím, že šunka do toho na... To dá jako kvíličku zase zpátky na střed, no, ale trochu bokem. Nějakou prozbu. Jo. Šunka nemá na nic nárok. Něčo na mechanistu zapýta to Signyho. Cože? Prosím? Šunka se tě pýta na Discordě, že jak mají z toho mechanistu. No mají čunku, prostě mají čunku a mají čunku, to stačí. Mají čunku, má na Snowcrow celý build na šunku. A čo ty, ale čo ak ty jsi vajcia a nie šunku? Pade? No. Máš vyše, že jo? Máš vyšší, že? No, možná mám úplně stejný. Počkej. Ná, mám celé, 3 větší. Jo, dobré, cool. Měli rovnaké, tak vole tu chvíru do toho. Šunka nemá nárok, šunka jde prostě šunku. Okay. Teď já ne, umřeš. Teď já ne, Valde. Teď. Tak GG. Yes. Jako lhal bych, kdyby se mi to nestalo. Ano. A slyšeně za ním. Myslela, že to nemůžu udělat. Musím říct. Mně to někdy přijde, že to trvá strašně dlouho, než se to tam objeví, no. Ona už je dávno mrtvá a se tam ještě neobjevuje, no. Jako, Petěna bych to pochopil, Valde, ale ty, předčasné, tobě, jak se to ti to může dařit, takové věci? Předčasně? Já nevím, to se mi tak moc často nestává. Petěna by se to asi stává často. Ale no. Ne, udělal to jenom jednou, pardon. Ale fujky, co to je? Já nevím, já většinou vydržím buď. Nemá uniformu. Kdo nemá uniformu? Peťon. Peťon, hej! Kde máš krásnou tady uklízečku? Tak ti to slušelo ten minulej týden v tý uniformu. Tak já jsem si říkal, že už stačilo, no jako no. Stačilo, to právě že začalo. No. To teprve přijde nad vládou klízeček. Jupie. No. Tak jdem. Hrdy. Jo. Hrdy, už jí honí. Je, žrádlo. Jména. 9. To, oh, dobře. Jdeme. Podívej, jak jsou rychlejší než my. No jsou to, už tady sedí a pijou si čajče. Ale na držku dostanu, je to ženy růžové. Už kdo chtěl ten čaj? Už dávám. Tak, my stojíme doleva. Jo, už vím, v čem jsem udělal chybu. Valde, k šipce? Já jsem ti posunul šipku, protože jsem tam musel dát hvězdu. Proto to nevycházelo pro mě. Tak už ti to bude vycházet správně.
PC. Až to zmizí, tak hned kolečko. Jo, můžeš. Aby to bylo pro jistotu. Ty rukami, ne? Tak to mám urobit. Jo, teď. Ono, Valdo, když půjdeš s Pugem, tak on někdy prostě jenom se posune stranu trošku. Že oni jedou mid strat a dají na 50% hned na středu. Nestojíme v tom bordelu nalevo. Na střed? 5%, 5% ještě. Tak, jdeme dál. A dáme si opět gliding. A potom je prakticky to samé, jenom to prostě opakuješ z druhé strany. Takže stojíš prakticky napravo, na stejné straně, jako je stejně tak daleko, jak je ta šipka. Bacha na zeď. Fuck! Papa! Já jsem nechápila! Byla moc to. Tak kdyby to podal chlap, tak to dává logiku, ale žena? Musím říct, že jako... Kdyby se žena nemohla netrefit? Nebereme skóre! Jak je ta Lejlejma a jak se vlní, tak já jsem zrovna měla nějaký ten pokles těsně před... A jo, vlastně Kony tam má totiž nováčky. Peťan, nesmíš polaviť. Jo. Jo, dobře. No ještě jeden. Vlastně říkám to z vlastních zkušeností. Ten je zákerný. Tak a teď stojíme na pravý straně. Pak na čtverček. Jo. Ah. Orbíčky. Počkám si zase nic naspäť. Sorry. Či mě potkal? No, posun tě akru. Dobrý, my se vracíme. No. Bacha, budem se asi tak zase na střed zase, potom. PC. A vyčistím to kolem klubka. Tady. Takže DPSka likvidujou ty fragmenty. Fragmenty, tamhle ještě, dobrý, můžeš. Aha, nechce na tom bordelu se napravo. A zase já. Ready? Žu. Jo. A zase na střed? Jo, na střed. Jsem stále se strany tady. A potom na kolečko. Au. Takže čistit kolečko, prosím. Easy. Nejdřív si chcít. A pak čistit kolem kolečka. Jo, DPSka. Shardy. Jsme na středě? Ne, na kolečku.
pojď to na sebe. A je to tady? Je to tady. Yes. Nice job, nice job. To bylo těžký. Můžete dát GG, budete rychleji nahoře. Ale já nebudu. Jups, já jsem vylezla. Ano, děkuji za kary, děkuji za kary. A byl jsem tam ještě dřív. Jinak Valda? No? Ono se to potom jenom takhle opakuje furt dokola, ty jsi nestečí místa. Protože furt jenom vždycky, jakmile ona udělá něco, tak se zase poběhne do prostřed, jakmile zmizí ten ta zóna, pak zase jdeš na stranu a pak zase jdeš do prostřed. A kdo sbíráte ty, co to je, Spirit Thread, tak tady ano. Jsou tři čestky ještě, kud vám chybí nějaký. Super, tak já vidím, jak chybí už jenom dvě, tak snad. Nebo ano, vlastně to všichni ti ukáže. Já vám je poznačím. Ještě na ně... jak to těž ten bordel z toho vlastně? Jestli na ně ještě uvidím, tady je jedna. Vede to někdo, abych běžel za někým? Jo, já se tam snažím házet marky. Ostatně to krásný růžový chárom. Já právě, když je vidím, tak růžový. Musím něco jako sbírat, nebo se to můžu zlutnout i tak? Můžeš to sbírat klidně, jak to nechceš. To prostě je další. Jo, není v tom nic zajímavého, ale pokud si děláš kolekci na legendární armor, tak tě z toho padá aj tam jako do kolekce. Je to zhodně. No, ale to je asi 4 minuty. Okay. Tak teď, když dáte GG, tak se objevíte zase nahoře. Já tamhle jdu. Rád, Míš,